Dobrý den, pane Železný, můžu pár slov na vás? Já bych se chtěl zeptat na ten incident z Václavského náměstí. Já teď nevím vůbec, o co se jedná, nezlobte se. My máme pár svědků, kteří potvrzují, že na tom Václavském náměstí jste měl incident s policií právě vy. Já vůbec nevím, o co se jedná, nezlobte se. Opravdu se omlouvám. Kdy vás zastavila hlídka nebo vyzvala, abyste přeparkoval? Opravdu nevíte, pane Železný. Nevím, o co se jedná, nezlobte se. Nezlobte se. Děkuju. A můžu se zeptat, měl jste v poslední době nějaký incident s policií nebo volal jste třeba dohledovou hlídku? Nezlobte se na mě. Opravdu nevím, o co se jedná. Jo, jestli myslím, necháte, že tohle úplně nejde zapomenout. Jasně, a jestli mě necháte v klidu odejít, tak bych byl rád, děkuju. Já vás určitě nechám, děkuju. Určitě se k tomu nechcete vyjádřit. Ne, já vůbec nevím, o co se jedná, nezlobte se. Děkuju, děkuju moc. A video, které právě koluje po sociálních sítích. Do práce, já jsem mohl vyjet klidně garáží, ale mě nenapadlo. Klidně. Ne, nezlobte se, prosím vás, já fakt vůbec nevím, o co se jedná. Ještě jednou. Já se snažím vám to připomenout trošku, abyste si vzpomenul. Vůbec nevím, o co se jedná. Opravdu nevím, o co se jedná. Děkuju. Ještě něco, nebo můžu jít? Nemám k tomu nic dalšího, pokud si skutečně nepamatujete.